Takže čau lidi, já vás vítám u takové kratšího videjka na to, že včera cca ve 4 hodiny vzniknul svět 16, takže bych vás chtěl sem pozvat do mého cechu Gangnam Style a zatím tu mám malé bonusy, protože skoro nikomu nejde ověřit e-mailová adresa, protože to odeslalo strašně moc lidí naraz. A na Facebooku se psalo, že to bude buď zítra nebo pozítří, že by to měli už mít všichni, že to mělo jít, že to měli přetížený. Takže zatím to nejsou moc dobrý bonusy, ale zítra zase to tady to bude. A navíc je Gold Event, takže všichni cechy pojedou a máme tu dobrou pozici, protože teď je to začátečnický svět, takže tohle by bylo k tomu krátkému videjku. Zatím tu máme 9 členů, mám tu ještě jedno volné místo, ale zítra už by to, když se mi půjde ověřit už ta e-mailová adresa, tak by tady mohlo být o hodně víc lidí, jestli sem tam půjdete, takže já se vám loučím a zatím čus.